Medvěda hnědého. Druh medvěd hnědý je rozšířen po celé severní polokouli v oblasti polárního kruhu. Neobývá ovšem ledové pláně jako medvěd lední. No, ty hezky cvičíš. Ale žije víceméně v lesích, anebo tam jakoby v té době, v té části, kde jsou ještě jehličnaté a listnaté lesy. Tak, jsou to velice přizpůsobivá zvířata, která se živí vším možným, ryby tím prostě jenom hrozně moc chutnají. Ty jsou veliký. Jsou větší než tak? A mají rádi ten med? Jo, mají rádi med. Dokonce je to pravda, že medvědi velice rádi predují včely. Mají z toho rádi zejména čas i na Slovensku a v Beskydech. Můžete vidět i na internetu si najít stránky normálně z Beskyd včelaři, jak mají rádi medvědy. Je proti tomu docela moderní ochrana, když si dáte kolem včelstev ohradník, tak ten medvěd prostě dostane elektrickou ránu a... Když toho víte, do té vody půjdou tam? Půjdou, no, ale víte co, ono nikdy to tam nenajdou a ta voda se pak dost rychleji vzkazí, takže neděláme to, jo. Snažím se spíš, ale to se, fakt ono to pak smrdí, ta ryba jako vám tam udělá docela peklo. Věřte mi, že jo, a je to docela rozdíl, když ten bazén musíte udělat jednou za týden a jednou za měsíc. Ono potom taky ty účty za tu vodu. No, ten už tak chytat neumí.